Tak tohle je základní umělecká škola, Arture. Jo? To by mě zajímalo, jak to tam vypadá. Ale ne, prosím tě. Pojď, budeme se tam radši podívat. Tak jo. No, a jsme uvnitř, Arture. No, koukám. Je, to je ale vejška. Moc nehuč a koukej mazat nahoru. Tak, co pak tu máme? Tak tady se učí děti kreslit. Zde vzniklo už spoustu krásných obrázků a děl. Jako například tyto. A tohle? No to je keramika, Arture. Tady děti pracují s hlínou a vytváří nádherné modely. To by mě asi bavilo. A co pak máme tady? No jo, kytara. Zrovna nějaký začátečník. A co ty dveře? Tady, na té chodbě. Co je za nimi? Podíváme se. Poznal jsi to? No jasně, to je přece flétna. Dokonce vím, že se jí říká příčná flétna. A tady? No, to jsou nějaký velký housle? To je violončelo, Arture, které má mnohem hlubší zvuk než housle. A když budeš pilně cvičit, tak můžeš hrát v souboru, který se jmenuje Včela. Tam hrají děti společně. A společně také vystupují na koncertech a zažívají spousty legrací. No, a teď už jsme ve třídě, kde se učí klavír. S klavírem můžu taky vystupovat? No taky. No, ale tohle přece není klavír. Správně, tento nástroj se jmenuje keyboard. A je to elektronický hudební nástroj, který se ve škole vyučuje. A dokonce je zde i pár přeborníků. No, ale půjdeme ještě dál, co říkáš? Tak, a tady to je tuba. To je ale velký nástroj. A také dokáže zahrát ty nejhlubší tóny. No a tomuhle se říká lesní roh. Je, trubka, to jsem poznal. Bohouši, tak na to bych chtěl hrát. Pojď se podívat dál. Ještě jsme nebyli tady za rohem. No jo. Taneček! Tady cvičí mažoretky a potom to venku pěkně předvedou. V hudební škole mají i sklep? Jo, aha, tady jsou bicí. No výborně, tak na ty bych chtěl taky hrát. No a tady hned vedle se děti učí nahrávat a zpracovávat videa a muziku v počítačovém programu. Takže když budu hrát například v nějakém souboru, tak se tu můžu i natočit na památku? No jasně, uděláš si vlastní nahrávku nebo videoklip a zde za těmi dveřmi se učí zpěv. Ale tady nikdo není. No, protože jsou všichni už na koncertě. Podívej, tolik dětí pohromadě, nejmladší i ty starší. Ale kdo chce, může zpívat i solově. Jako například tento mladík, nebo tato dívenka, a nebo tato už velká slečna. A tady už vidíš, jak vypadají různá vystoupení žáků. Saxofon, flétna, soubor zobcových flétén, houslový soubor. Slyšíš, kolik skladeb děti umí?
Je, bubeník! To je rachot. A to jsou zase ty děti z koncertu. No, pěvecký sbor na dalším velkém koncertě. Ale tohle je celá kapela. V té by mě asi bavilo hrát. Mohl bych tam hrát na bicí nebo na trubku. Ano, Arture, to je kapela. V té bys mohl hrát na jakýkoliv nástroj, když se na něj naučíš. Tato kapela je na škole už přes 10 let. Jmenuje se Kolbend a hrálo v ní, no, aspoň už tak 30 dětí. To je dost. A vypadá to, že také vystupují na koncertech. No ano, Arture. Hrají na různých místech a při různých městských slavnostech. A jak slyšíš, umí spoustu písniček. Hele, zase sbor, ale teď už není na koncertě ani ve třídě. Máš pravdu. V naší hudební škole totiž dokážeme také vytvářet takzvanou multivideo nahrávku. Tak co, Arture? Jak se ti líbilo v základní umělecké škole? Bylo to fakt super. Myslím, že bych si vybral hned několik hudebních nástrojů. Musím to ale ještě promyslet. Ale co když nemám hudební nástroj? Naše škola ti poskytne veškeré pomůcky pro výtvarku i taneční obor a samozřejmě ti také zapůjčí hudební nástroj. Určitě to promysli. A navíc ti nabízí spoustu možností. Nejenom hru na hudební nástroje, ale celkové seznámení s muzikou od klasiky až po moderní žánr. Můžeš se uplatnit v hudebních souborech, získáš nové přátele, naučíš se vystupovat a obohatíš se v hudebním i kulturním vzdělání. Tak to je paráda. A kdy se mohu přihlásit? Domluv se s rodiči a přijďte na konci tohoto školního roku nebo na začátku září. Učitelé se na tebe i ostatní žáky budou moc těšit. Děkuji Bohuši za krásné odpoledne.